A potom je nějaká nula nebo co. Jsi abečko? Nevím, no, co. Já jsem taky abečko, to je vzácné. To má jenom pár procent. Pak jsou tři vzácný B Z toho nemůže, tak to už abečka je hrozně málo. Tak já jim ještě zavolám, ať ti vědí, o co přišli, vole. Se to teď to Abečka je hrozně málo. No tak to je možná s tou bublinou, vole, to jsme měli. Jo. Ale ona nám stekla tudy sem. Pak jsou ještě Bčka minus, no, to má můj chlapá baruška naše, taky má B minus. Takže už na ně seru. Kdyby to nehodili do koše přede mnou. A ještě jsem se pohádal. Když nebylo kuřen, viď? Žádná plaketa nebude. Já seru na plaketu, si udělám svoji plaketu. Kdyby to vzala a hodila to za rohem do koše a řekla, Jo, dobrý. Pane Pohodě. Žíka, dobrý. to si to budátko přijde znova příště. Ale ona to vzala, nasraná to včas vytrhla ze mě, tyjo, jak kdybych byl, nevím co, jak kapel ze zdi. Se mnou to zacloumalo, 450 ml bylo v prdeli. Já byl vyschlej, tyjo, jak piják, tyjo. A vzala to a takhle to hodila do té koše nasrana. Řekla, žádný kuře, žádná tranka, ani kafe, nic. Nebolí se to. A já tak zkusím ještě jednou. Nic už zkoušet nebudeme. Jo, nashledanou, moji krev pro vás nikdy už nedám ani tu druhou, jak se jmenuje ta druhá? Plazma. Plazmu mám doma. To je něco jiného. To bys měl lepší, kdybys byl dobrovolný. Nic nedám. Tak to bys měl lepší, kdybys byl dobrovolný dárce semene. Nemůžu, jsem nebyl, nemám vejšku. To už jsem se ptal. Aby bublina nevadila. To nevadí. Zase řekli, že je to řidký, ty vole. Jsem posledný dělňas, ty vole. Že nenaštěstí, ty vole. Nic nedostanou ze mě ani nudly, jako. Ty taky ne. To mě fakt mrzí, Kosmy. Se budu tak rozladěný. Jsem klidně. Tohle je. Ty odběr. Ty vole, ty seš prostě kašpar. Nic nedostanou. Končil jsem. Chápu. Už? Tak mi koukej na rád.